protože i když jsem se bál, tak jsem si říkal, je to skvělá výzva a uvidíme, jaký to bude. Ne, zajímalo mě to si ze zvědavosti. Já si myslím, že asi tuším, na co se bude ptát. Bude se ptát pan Kraus určitě na to, jak jsem se dostal k herectví, na to, co se stalo na konzervatoři, proč jsem odešel z konzervatoře vlastně, a uvidíme, na co dalšího se bude ptát, už asi nevím. Asi bych se ho zeptal, ne, asi nemám, uvidíme, na co se obrnou, ne. Já se strašně bojím. Se hrozně bojím, abych hrozně nerad udělal před celým národem ze sebe úplnýho blba, takže